Čus, tady Petr a vítám vás u druhého nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího, nejodebíranějšího, nejkrásnějšího videa na československém YouTube. Vítám vás tady na našem úžasném kanále Peťa TV+, kde spousta z vás ještě nemá odběr, takže jestli nemáš odběr, tak mi ho sem dej a můžeš mi dát i like, když to nějakým způsobem budeš. Dneska se společně podíváme na takovej smutnější příběh, bych tomu řekl, taková YouTube legenda, jestli si ho pamatujete, Ajka Murčekyho, kanál Ajk a Johanka se to kdysi jmenovalo, tak on vydal před pár dnama nebo třeba před týdnem takový dost disturbing video, takový jako video, který připomínalo trošku dopis na rozloučenou, jo, že to nebylo úplně jakoby ready, ve kterém nebyl úplně ve správném rozpoložení psychickým. My jsme na to s Olem natočili video, ale Oli to pak utnul, že to jako není dobrý nápad to nějakým způsobem vydávat, že se to nikdy nevydalo. Ale video jsem viděl, Ike tam nebyl úplně ready, s tím, že teďkon udělal nějaký vyjádření k tomu, takový jako asi aby jako lidem osvětlil, co se v jeho životě děje, tak jsem si řekl, bychom se na to dneska společně mohli podívat a říct k tomu něco, co si jako myslíme. Budu se snažit být jako co nejmilejší, protože v tom prvním videu občas mi tam uletěly nějaký jako ješitný poznámky, protože znáte mě, prostě když japuješ půl hodiny, tak jako něco hold vypustíš, co není vhodný, ale dneska se to zkusím vyvarovat. Jo, dneska to zkusíme na co nejpozitivnější notě. Jo? Něco, komu co balamutím, stejně budu japovat. Vy se teda pohodlně usaďte, vyčujte si cecíčky, Fešák nám pustí intro a dáme se do toho. Aj fusy máš tak. Ahoj lidi, dneska bych vám rád přiblížil, jak vypadaly moje poslední 2 roky života. Proč jsem přestával vydávat videa a jak jsem se dostal na to úplný dno. Upřímně to bude celkem slušný reality check, tak se připravte. Jako základ všeho je to přiznat, jo? Že spousta lidí jakoby žije v nějakém bludu, že je všechno v pohodě, i když to třeba úplně v pohodě není, takže pokud pokud Ike jako už ví, že je na tom blbě, tak dobrý pro něj. Zajímá mě, co řekne, jo? Protože kdysi jsem na ty videa koukal, dneska už je to jako mimo můj obzor, ale kdysi jsem koukal. Jak už určitě víte, před 2 rokama nastal vlastně totální převrat celého mýho života. Johanka se rozhodla, že bude v životě pokračovat beze mě. A mně nezbývá než to respektovat. Stejně tak nezbývá nic jiného i vám, protože koneckonců každý má právo na svobodu toho, co ho vede ke štěstí. Byste nevěděli, nevím, jak moc ho znáte. Jo, Johanka je teď už jeho bývalá přítelkyně, s kterou ten kanál nějakým způsobem budovali, používali takové jako zvláštní taktiky na kliknutí, ale to je zase jako na jiný příběh. Jo, o tom to dneska není, ale abyste věděli. To prostě nikdo nikomu nemůže zazlívat. Ale o tom dneska mluvit nebudeme. Dneska budeme mluvit o tom, jak vypadaly moje 2 roky pekla, jak já tomu říkám. A co se vlastně za tu dobu událo. A na úvod budu muset znovu ve zkratce zmínit svoji sociální fobii, protože ta v tom hrála vlastně takovou hlavní roli. A opět říkám, že sociální fobie vlastně znamená strach z lidí. Je to strach z lidí, neznamená to, že jste introvert. Pokud jste introvert a máte sociální... Jako sociální fobie není nic příjemného, když člověk jako se bojí vyjít ven pomalu, ale... Hej, to se děje, jo, já jako o duševním zdraví, já většinou, když už o tom mluvím s takovou jako lehkou nadsázkou, ale není to tak, jo, je to něco, co je jako reálný, jenom já mám naštěstí v životě to štěstí, když to dává smysl, že jsem se nikdy s ničím takovým moc jako nepotýkal, jo, já jsem jenom jako línej, to je všechno, to je můj největší jako psychický problém, je nějaká lenost a občasný vyhoření, protože jako víš, jak jedu na 100. No, nejedu, ale víte, jak to myslím, jo? Jednou za čas se mi prostě nechce. Sociální fobii, tak vám to za tolik nevadí, protože ty lidi tolik nepotřebujete. Ale pokud jste extrovert jako já a máte sociální fobii, tak je to trošku bordílek v hlavičce, protože vlastně potřebujete poznávat lidi, chcete být mezi lidma, ale zároveň vás něco tady v mozečku od těch lidí žene. Vytváří vám to takovej strach, takže z těch situací zároveň utíkáte. A není to To je dost blbý kombo, no, to je taková dost nepříjemná kombinace. Třeba já, co mám za problém je, že mě mají lidi relativně se mnou chtějí bavit, ale já jsem ten, co se s lidma moc bavit nechce. Jo, že já jsem přesně ten, co je jako nejšťastnější jako ve skupince do 2 lidí a všechno navíc už mě obtěžuje, ale zvládnu se tvářit jako 3 hodiny, že jsem v pohodě a pak se musím jít dobít. To doslova, že byste od lidí utíkali, je to spíš o tom, že když jste ve společnosti cizích lidí, tak tady máte takovej tlak. Cítíte prostě psychický tlak a zároveň i fyzický a je to dost nepříjemný. A je to takový, že vám mozek vlastně říká non-stop, běžte na chvilku z téhle situace pryč, nebo ideálně opravdu běžte pryč někam, abyste si mohli oddechnout. Já jsem vlastně po určitých nešťastných událostech v mém dětství vyrůstal pouze s nevlastním otcem, který byl takovým stělesněním zla. Všeho špatného, co jsem na světě poznal. A bohužel To je blbý, no, když jako se to už jako v dětství nějak jako naformuje. Jako to dětství je důležitý, já musím
zaklepat sice rozvedený rodiče, ale dětství jsem měl jakoby fajn, jo. Nemám, i jsem nad tím jako nedávno s někým jako lamentoval, že vlastně nemám žádný v sobě jako velký křivdy, jo. Víte, jak to myslím, jo? Jestli mě chápete, ono se to dost blbě formuluje, ale že v sobě vevnitř nemám nic, jako že by mi někdo ublížil, nebo že bych se nějak cítil jako ukřivděnej z něčeho. Dětský mozek v sobě ještě nemá zapsaný skoro žádný informace, skoro žádný pravidla, takže vlastně jako taková houba nasává všechny informace toho, co se děje kolem sebe a všechno kolem sebe vlastně vnímá jako takový základ. Tam si vlastně ty základní pravidla vytváří. No a takhle vlastně vznikají traumata. Když se vlastně dítě polije varnou konvicí, tak se vlastně pak může stát, že máte nějaký trauma a v dospělosti, kdykoliv projdete kolem varné konvice, tak můžete mít takový jako vnitřní stres, prostě nepříjemný pocit. I když ten stres nedává smysl. No a pokud vyrůstáte tak hlavně je potřeba si uvědomit, jako jsou věci, které jsou prostě jako vzdělávací, jo? Které prostě jako ti vštípějí nějaký jako základní věci, jo? Vlastní bezpečnost a nějaký pud sebezáchovy, protože ty děti ho moc nemají. A pak jsou takový ty hodně traumatické události, které ti jako sformují celou tvoji osobnost, no? Což zrovna konvice není, ale rozumíme si, jo? Chápeme se, jo? Že ne všechno je trauma, něco je prostě jenom jako vzdělání. Tyranem a psychopatem, tak vlastně vám může vytvořit v hlavě takový extrémní strach z lidí. Protože je to takový jako nejdůležitější člověk ve vašem životě a na základě toho si vytváříte pravidla, jaký asi lidi jsou. Ono, když vyrůstete, tak samozřejmě o životě víte už hodně věcí, koukáte si zpětně a říkáte si, jo, byl takovejhle. Ale to trauma právě funguje tak, že je to něco zarytého v hloubi duše, v hloubi toho mozku a něco, co těžko ovládáte. Takže to není o tom, že byste se reálně báli všech lidí, ale že vám to ničí tu schopnost si užívat ty společenské večírky nebo tu společnou situaci s někým dalším. Hlavně s cizíma lidma, protože ty, co už znáte, tak u nich vlastně je daleko jednodušší se uvolnit. No a když... Je to jako... Já o tom nemůžu moc mluvit, jo. Je to zajímavý... Já to jako... Tyhle ty mental health věci sleduju rád, protože mi to dá jako pohled i na jiný lidi než na sebe, jo. Protože já jsem dost jako... sebestředný, když to řeknu takhle, možná trošku narcis, že vlastně řeším primárně sám sebe, což jako taky není úplně šťastná jako vlastnost, ale nezajímám se moc o ostatní, takže je dobrý vědět, jako jak vnímají svět i jiný lidi s jiným jako backgroundem, s jiným životem, než jsem měl já. Takže je to takový můj, jak to říct, aby to nevěznělo úplně blbě, takový guilty pleasure prostě, že na to rád koukám, jo, na všechny tyhle různý jako psychické věci. Když jsem konečně utekl od nevlastního otce, což bylo hned, jak jsem dovršil 18 let, tak moje první mise byla vlastně zapojit se do společnosti. Jenže zároveň tam byla ta fobie, kterou v tu dobu jsem ještě absolutně neměl zanalyzovanou, nevěděl jsem o tom a měl jsem pocit, že svět je takový velký nebezpečný místo a že mezi lidmi je to strašně složitý a bál jsem se lidí. Bál jsem se, co na mě řeknou, bál jsem se. A on to tak je, svět není fair, svět není krásný a svět není bezpečný, jo, takže ono to do jistý míry má jakoby to tak je, jo, že to není jenom o té fobii, ale zase, a věřím, že to může být umocněný, tato realizace, když máš nějaký jako trauma v sobě z toho, no. Nešťastný. Se toho, aby mě neodsoudili. No jak myslíte, že jsem se rozhodl, že se přiblížím k lidem? No, začal jsem natáčet vtipný videa na internet, protože to byla taková nenáročná, nenásilná cesta. Člověk vlastně těm lidem ještě nemusel čelit z očí do očí a světe div se, ono to tak nějak fungovalo, protože lidi začali psát krásný komentáře, ty videa se začaly šířit a pro mě to byl pocit, že opravdu se vlastně lidem přibližuju a že ten strach se jako zmenšuje. Tak jakoby nešťastný řešení, no, ta internetová bublinka, jo, ještě když tě lidi jakoby chválej, jo, něco jiného, když je to nějaký smíšený, tak pak poznáš toho víc, ale je divný, že každý jako z těch youtuberů má nějaký jako důvod, proč s tím začal, no. Ty důvody jsou taky zajímavý kolikrát, jo, bez kamarádů, a nebo tady přiblížit se lidem, já jsem začal, protože mi kámo říkal, že to, když furt hraješ ten Minecraft ve škole, no. Jsem bývalý Minecrafták, kdybyste to nevěděli. Asi vám musím připadat jako psychouš, ale představte si to dítě, co zrovna uteklo z toho domácího pekla, z toho domácího vězení a poznává svět úplně od začátku. Když to teďka hodně rychle přeskočíme o několik let dopředu, tak vlastně se začalo strašně dařit, protože ty videa si lidi rozesílali, vidělo to čím dál tím víc a víc lidí. V jednu dobu jsem byl vlastně nejsledovanějším youtuberem celé České republiky, což bylo úplně krásný pocit, že jo, samozřejmě. Cítil jsem se jako, že na mě najednou ty fotřího prostě negativní vlny nemají žádnou, že jsem se z toho všeho postupně vykopal. Když zažiješ ten jako velký pík, jako, to je třeba věc, o kterých můžu mluvit, když jsme my byli na vrcholu, tak člověk si myslí, že je všechno super. Jakmile to začne klesat, tak to s tebou trošičku zamává. Jo. Taky jsem měl takový svý období, kdy jsem to špatně nesl, to, že už nemám 100 000 na každém videu, ale to je prostě standard, jo. Je to nahoru dolů, ale bude to fajn.
No, potom YouTube dokonce začal nabízet výplaty, že jo, to znamená, že už jsem nemusel jako socka bydlet u kámoše na gauči, ale našel jsem si vlastní bydlení. Pak jsem někde poznal Johanku, dali jsme se dohromady, přestěhovali jsme se do Austrálie a můj život šel prostě celou dobu takhle extrémně nahoru, že jsem ani nevěřil, kde to může skončit. Kde to skončilo? No víte přesně, kde to skončilo. Přesně tam zhruba ty 2 roky dozadu. Jo, teď o to, o čem jsem mluvil, no, když to exponenciálně všechno jako roste, furt to jde nahoru a člověk má pocit, že to jako nekončí, že nebe je limit a ten limit tam stejně někde je, ale tak japuju, já vím, že japuju, jo, ale prostě taky se potřebuji vymluvit z nějakých těch věcí. Pardon, Petrova terapie, ne, že bych ji potřeboval, ale terapie. Protože když jdete hodně nahoru, nemůžete jít nikam jinam, než kam to letadlo. Když se vlastně k vám zády otočí ten člověk, který máte pocit, že vás má nejradši na světě, tak to je taková ťavka, která vám ten extrémní strach z lidí prostě prohloubí. A měl jsem... Tak on nikdy, jako jak to říct, abych ho zase jako tady nerysoval, ale nikdy to není ze dne na den, jo? Nikdy žádné ty rozchody a rozpady vztahů nejsou jako cvak, všechno má vždycky nějaký důvod a možná největší chyba je brát to jako zradu, než řešit, z jakého důvodu to jako bylo, jo? Prostě něco toho člověka k tomu jako dovedlo, jo? Se na tebe vykašlat. Ale to on asi ví, jo? To asi už mu někdo řekl, ale musím si to říct, musím tady tu poznámku tady mít, jo? Prostě pro můj klid na duši to říct musím, pardon. Jsem pocit, že jsem úplně zpátky na začátku, ne ještě hůř. No, jsou rozchody, ale tenhle rozchod to byl prostě rozchod, který mě doslova vytrhl srdce z těla. Tohle je událost, která se bere sebevědomí každému člověku, natož člověku s extrémní fobií tohohle typu. Takže jsem skončil zase zpátky tady, po 4 letech v Česku, na tomhle konkrétním gauči. No a tak jsem přemýšlel, co vlastně dělat. Co dělat, abych to celý nezakončil, protože zašít se doma a uzavřít se před celým světem by byla docela jasná. Ale jít mezi lidi... Musíš, jak tomu říkají, monk mod, že jo? Prostě jako, hele, na rovinu, jestli, jako, proč, jako já vím, že mu neporadím, jo, ale prostě nejlepší odplata je úspěch, kamaráde, jo? Namotivuj se, buď úspěšný, buď dobrý, buď šťastný a to je nejlepší jako revenge na úplně všechny jako věci. Nebo tak to vnímám já, jako. Lidi bylo docela nemožný, protože ten můj mozek byl prostě zablokovaný a tak nějak mi to nedovoloval. Snažil jsem se dělat to, co mi dávalo největší smysl, což v tu dobu bylo vlastně domluvit si nějakou spolupráci s někým jiným, zkusit vymyslet nějaké natáčení, ale vlastně pokaždý, co jsem měl nějakou schůzku domluvenou a už se k ní schylovalo, tak jsem prostě ta úzkost začala prostě volat, bolet a já ty schůzky na poslední chvíli rušil. Prostě jsem si vždycky vymyslel nějakou blbost, proč tam nemůžu přijít a bylo to horší a horší. Bylo to tak zoufalý, že jsem nakonec musel vyhledat odbornou pomoc. Šel jsem vlastně za psycholožkou, tam mě potom poslala někam dál. Jo, to je podstatný pro vás všechny, co koukáte. Jsou prostě věci, když cítíš, že to nezvládáš, tak jako ta odborná pomoc ti asi jako dost pomůže. Jo, nějaký jako nezaujatý pohled a někdo, kdo ti zkusí jako dát nějaký smysl těm věcem. Jo, nekašlete na to, pokud máte nějaký problémy, tak je řešte. A ve výsledku jsem se dostal do situace, kde mi buď nabídli vyloženě hardcore antidepresiva, který by ze mě udělali asi trošku jako chodící opičku, anebo aspoň prášky na sociální úzkost. Prostě to jsou vyloženě klasické prášky proti úzkosti, ale v tomhle směru pomáhají taky. No tak jsem si říkal, hele, já prostě potřebuji chodit ven mezi lidi, vymýšlet ty nové věci, abych prostě nesmrděl doma na gauči, tak jsem do toho šel. Říkal jsem si, uvidíme. Jediný, co mi kladli na hlavu, nikdy to nemíchat s alkoholem, protože to je prostě hodně špatná kombinace. Nemíchat prášky s chlastem je dobrá rada do života. Taky jsem vinej. Jo, taky jsem párkrát na antibiotika to tam poslal a nebylo to příjemný, hoši. Nemíchat. Ještě když to jsou nějaké jako prášky na hlavu, to musí být úplně jako divočina potom. Já jsem si říkal, hele, dobrý, uvidíme. Jdem do toho, vyzkoušíme jednou, za to nic nedám. Takže jsem si domluvil nějaký další sraz a řekl jsem si, hele, pojďme to vyzkoušet přesně jak říkal. Dáme si prášek hodinu před schůzí a budeme si pískat. Jenže tak nějak ten čas plynul a já jsem necítil absolutně žádný efekt. A to mě docela stresovalo. Tak... To je možná ten základní problém, jo. Co jsem já pochopil, já jsem to nikdy nebral jako prášky na nic, jo. V podstatě jediný moje prášky jsou jako antibiotika, co jsem do sebe kdy bral, občasný prášky na bolest, když jsem se chtěl trošičku, jako když mě něco bolelo, nebo jsem se chtěl sjet, to je záleží, jak na to koukáte. Tak co jsem pochopil, tak ty prášky, obzvlášť na tyhle jako psychické věci, nejsou jako dám si jeden a jsem dobrý, jo. Že to je spíše jako o nějakým soustavným užívání a odlazování a tak, takže možná to byl základní problém tady, že to nezabralo, když to zkusíš jako hoďkou dopředu. Jsem si říkal, no hle,
jeden nezabral, zkusíme druhej. Pro jistotu, ať to jako podpoříme, ať nepřijde nějaký průšvih. Dokrmit, jak se říká. Ale ten taky nepomáhal. A teď se tam blížím, už jsem skoro tam, až tam nakonec sedím a teď čekám v té restauraci na toho týpka, než přijde, jsem úplně v pekle psychickým. Do té doby, než za mnou přijde češnice a ptá se mě, co si dáte k pití. Řeknu vám, v životě jsem snad nebyl větším vlastencem České republiky. Pivo a rovnou 12. Tak jsem se rychle napil a musím teda říct, že za chvilku ty dva prášky v těle začaly vyloženě tancovat. To tam nastřelil. On to není vtipný, pardon, já vím, že to není vtipný, ale jako je, jo, pošleš tam pivaso a zažiješ svět, jakoby. Zažiješ divočinu. Najednou jsem se opravdu cítil jako king. Cítil jsem se jako pán, cítil jsem se, že mám konečně tu houbovitou mrchu pod kontrolou. Fakt jsem se cítil, jako kdybych byl pánem svýho mozku, který v tuhle situaci většinou vůbec neposlouchá. Fakt jsem konečně v životě měl poprvý pocit, že jsem na tou úzkostí vyhrál. No a jestli jsem tu schůzku zabil, těžko říct, protože když jsem pak přišel domů, tak jsem měl docela solidní výmaz. Skoro nic jsem si z toho nepamatoval a víc ten týpek nakonec neodepsal, takže jsem to asi moc nezabil. Nicméně jsem to párkrát zkusil znovu. A bohužel, protože to pokaždý probíhalo stejně, tak začalo ještě horší období. A to sice období snahy přejít na prášky, kterou vždycky převálcoval strach, takže jsem si na to vždycky dal pivo. To není úplně šťastná kombinace, kamaráde, to ti řeknu, ale hej, prostě jako zoufalí lidi dělají zoufalý činy, jo, prostě jestli cítil, že mu to s tím chlastem pomáhá a nebylo to nějak moc regulovaný, nebyl nikdo, kdo by mu dal nějakou jako stopku nebo něco takového, tak věřím, že se to dost rychle dokáže jako vymknout kontrole. Jo, si pamatuju, když jsem si ujížděl na Aulin, to byl, jo, naštěstí mi došli potom, ale taky jsem měl jako takový divoký měsíc na Aulinech, jako. Taky mi to hodně chutnalo. A ne, že bych byl alkoholik, ne, že bych měl prostě problém, jo, já jsem s tím mohl seknout kdykoliv bych chtěl. A to já nemyslím jako... To říkají vždycky všichni. Jo. Jako já, když jsem měl svoje divoký období, tak jsem měl taky pocit, že jsem jako v pohodě. Jo. Ve finále jako jsem nebyl, ale říkají to vždycky všichni, no. Že já to mám pod kontrolou a můžu kdykoliv skončit. Jo, to je tady, když se celý týden těšíš na pátek, no. Takže, ale to už je zase asi moc deep Petr lore. Jako vtip, jako reálně. Ale kdybych s tím přestal, tak pak ve výsledku sedím zase tady na gauči a jsem tu sám uzavřenej a čekám na co. Někam bych nechodil a fobie by zase vyhrála. Takže jsem prostě experimentoval dál. A možná si říkáte, že když má člověk takovouhle krizi, tak má kolem sebe vždycky nějaký lidi, kteří mu z toho pomůžou. Ale já si vždycky říkám, že pokud nemáte fakt nějakou tolerantní a podporující rodinu, tak je to často dost těžký a nemusí to tak být pokaždý. Jo, to já jsem pak taky jako dostal reality check, ale jako to je nejhorší z toho, co já jsem pochopil, tak rodinu on nemá, o tu nejbližší on přišel, takže jako kdo jiný, jo, kdo jiný jako by na tebe mohl mít takový vliv, aby ti řekl, že to není v pohodě, jo, tam prostě jako, když nemáš tyhle lidi okolo, tak jako nějakýho kámoše nebo náhodného známého nebudeš brát asi tak vážně, že jo, že potřebuješ lidi, který jako ty respektuješ jejich názor, no, když je nemáš, tak je to blbý, no. Jo, protože v mém případě to byl skoro spíš opak. Občas mi přišlo, že mě lidi začali zneužívat jako nějakou malou tajskou děv. Půjčovali si peníze, nevraceli, nechali se zvát na všechno možný, z mýho bytu si vlastně dělali hotel. Prostě zjistili, jak moc zoufale mi záleží na tom, abych nebyl sám doma se svýma myšlenkama na ten rozchod. A já se nechal. Prostě jsem třeba lidem točil videoreporty z jejich akcí, totálně zadarmo, a tak dále a prostě jsem čekal naivně, že se to třeba jednou vrátí, když budu konat takhle dobro. Ale prdlajs. Došlo to do takových extrémů, že jedna typka dokonce se smolila takový srdcerný příběh o tom, co se jí v životě stalo, v jaký je totální krizi a že má nějaký drsný dluhy. No tak jsem jí půjčil raketu a ona prostě zneužila toho, že jsem hodnej a zoufalej. Moc dobře věděla, že to nikdy vrátit neplánuje. A samozřejmě... To jsou takový násosky pijavice, no, co se na člověka jako v nouzi přilepějí. Ale hej, tohle je smutný, jo, když tě lidi jako takhle zneužívají, ale je to život prostě, no. Ale tak zase je to, nechci znít blbě, ale je to pro ně nějaký zase další vzdělávací věc, jo, prostě nevěřit lidem, jo, základ. Samozřejmě, že to byli i lidi, co mi neskutečně pomohli a za to strašně děkuju, ale tady samozřejmě zmiňuji víc to, co mě tahalo dolů a dolů. Proč jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. No tohle období trvalo fakt dlouho, až jsem to nakonec vzdal a tak nějak jsem se kompletně uzavřel do sebe a dělal jsem přesně to, co jsem v začátku věděl, že bude to nejhorší. Trávil jsem čas doma, dokonce bez jakýkoliv aktivity. Tak nějak
v takové izolaci. A když mi bylo úplně... To je nejhorší, dostat to takové to samoutápění, že seš jako zavřenej a trápíš se sám nad svým životem. To není příjemný. Jako taky jsme měli. Jo. Taky byly doby, kdy jsem jako moc nevylejzal z bytu. Jo. Nebylo to ani, že... No, možná to byla nějaká lehká jarní depreska nebo něco takového, ale měl jsem třeba 3 měsíce, kdy jsem prostě jako nevylez. To se zeptejte vládě, že my jsme se potkávali maximálně v obýváku, když jsem si šel dělat něco k jídlu, když jsem měl tyhle svý období. Ale dobrý, zaklepem, je to v pohodě. Se tady sám uvrtám do nějakého problému. Jako mě ho líto, jo. Jako on vypadá jako sympatiák, jenom prostě se nedaří. No. Nejhůř, tak jsem si dal prostě pár prášků, to už jsem dal rovnou panákem a šel jsem to vytancovat někam do klubu. A to teda musím uznat, že to je asi období, za který se stydím nejvíc, protože omlouvám se teďka všem, kterým jsem v tomhle období skřížil cestu, protože to opravdu muselo být velice nepříjemný. A smutný je, že jsem musel vypadat navenek jako největší oprus, přitom jsem vlastně vnitřně jenom krvácel a tak nějak divně s nejhorším způsobem volal o pomoc. Často jsem se pak druhý den probudil po ránu s totální kocovinou a naprostým výmazem, nic jsem si nepamatoval a moje úzkost byla na takovém maximu, že jsem si ani nemohl zajít do obchodu pro potraviny, protože... To je takový to, to je takový to moudro, že, co se říká, že si půjčuješ jako štěstí ze zítra. Jo, že jako, jak říkám já, to je problém Petra ráno, když už to někde pošlu jako do parády. Že jsem se bál, že by se mi třeba prodavačka podívala do očí a nevěděl, jak reagovat. Prostě to byly extrémy. A to se tak moc stupňovalo, až se nakonec dostáváme vlastně k videu, který jsem vydal před pár dny, po kterém mě nakonec odvezli do Bohnic. Bohnice. Chápete? To jsem si spadl opravdu na úplný dno. Ale ta hospitalizace jako spoustě lidem, který znám, jako pomohla, jo? Že prostě jako, i když je to nepříjemný, seš tam jako v nepříjemném stavu, není ti dobře, tak jako k něčemu to je, jo? Když chytneš zrovna někoho, kdo se o tebe fakt zajímá a mají za cíl ti pomoct. No. Tak tam čekám, až si mě nakonec vyzvedla psychiatrička, která vlastně se mě ptala na celý můj život. To jsme probírali několik hodin a já prostě tam celou dobu ještě teďka vidím před sebou ten její upřený pohled, který opravdu profesionálně jde až do hloubky všeho toho, co prožíváte. Až mi nakonec po několika hodinách řekla, že si mě tam asi budou muset nechat. A najednou přišel takový ten šok a takový to uvědomění, že mi vlastně došlo, že jestli chci pomoct, tak mi můžou pomoct jenom tím, že mě tam uzavřou a dají mi odbornou pomoc. Ale pokud si chci pomoct sám, tak si vlastně budu muset pomoct sám a nemůžu čekat, že přijde nějaký zázrak. A to je přesně to, co si myslím. To je to důležité si uvědomit, no, že nikdo ti nepřijde spasit. Jo, že vlastně většinu věcí si stejně musíš jako chtít si pomoct. Jo, oni ti pomůžou lidi, ale musíš sám sobě chtít si pomoct, že jo, abys tu pomoc jako přijal. Myslím, že byl největší problém toho mýho období. Že jsem se vlastně uchytil nějaký myšlenky toho, že se ty věci vrátí tam, kde byly. A celou dobu jsem jenom čekal na nějaký zázračný moment. Zoufale jsem čekal a když jsem na tom byl nejhůř, tak jsem to oddaloval a říkal jsem si, budu zabíjet čas a ono to jednou samo za sebe přijde. A tohle se v životě neděje. Čekal jsem prostě na zázrak. Jo, došel k té realizaci. Jo, o té jsem mluvil podle mě na začátku někde, ne? Nebo to bylo možná v tom prvním videu, co jsme na to točili. Tak. Nakonec mi teda povolili odjet domů a za to jsem rád, protože si myslím, že by mě to vydeptalo ještě víc. Vědět, že tam zůstanu. A já jsem si doma konečně začal přečítat ty krásné vzkazy, co jste mi poslali. Teda musím říct, že tam byly i nějaký negativní od hejtrů, to člověka vždycky šokuje, jak si dokážou hejtři kopnout i do člověka, který je v totální krizi. Tak to je, jo, prostě jako do ležícího se kope nejlíp a když mají konečně něco, za co ti můžou naložit, tak ti naložej. Tak to je, jo, to prostě je život a lidi nejsou jenom hodný, že jo. Ale samozřejmě naprostá převaha byla těch krásných vzkazů a za to strašně moc děkuju, protože to bylo to něco, co jsem si prostě potřeboval taky uvědomit, jo, takový to, že vlastně došlo. Je tady hodně lidí, kteří pořád věří v to, co dělám. Ať už to třeba není takovej počet, jako byl předtím. A došlo mi prostě, že se musím srovnat a že musím zpátky začít pracovat na tom snu, kterým jsem vlastně obětoval celý život. A i přesto, že ten vlastně pomyslný domeček z karet se rozpadl skoro do základu, tak to neznamená, že to můžu vzdát a že vlastně mám pořád hrozně moc věcí,
Tohle vím, že jsem říkal v tom videu jako prvním, co jsme ani jakoby nevydali, že pořád, i když máš pocit, že to je všechno strašný, tak furt jsou lidi, kterým na tobě jakoby záleží. Jo, to jsem mu tam někde podle mě ke konci říkal. Byť to jsou jako, jak to říct, můžou to být kamarádi, můžou to být známí, ale můžou to být i jako randomové na internetu, který s tebou jakoby vyrůstají, protože to dělá jako dlouho a pro spoustu lidí věřím, že byl Ike nějaký jako jejich dětství, jo, že na to koukali. Takže nemá smysl to vzdávat, kamaráde, drž se, jedeme. Na kterých pracovat. A že se prostě musím znovu začít soustředit na ty projekty, které jsem vlastně zakopal a tak nějak prostě absolutně vybrzdil. Protože když jsem koukal do počítače, tak jsem si uvědomil, že je tam hrozně moc věcí, které jsou skoro dodělaný a že jsou to vlastně dost boží projekty a čekají vyloženě na finish. No a tím s tím bych to temný období nejradši uzavřel. Ono samozřejmě to neznamená, že od teďka bude všechno veselý a jenom zábava, ale podle mě to důležité je, že už to nebude horší. Že tohle bylo opravdu to nejhorší, co jsem si zažil. A proto se teďka začnu znovu soustředit na to, abych pracoval na svém snu. Já musí se odrazit ze dna, no. Ale tak vypadá výrazně líp, než tam těch videí. On vydal 2, že jo, to první, který byl jako dopis na rozloučenou a druhý, kde říkal, ať to lidi jako nešířej a teď tohle to třetí, takže, ale budeme doufat, že se mu udělá líp, no. Abych se dostal k těm věcem, které pro mě skutečně byly důležitý a abych o to víc, co jsem ztratil, ten čas věnoval tomu, kde ho můžu věnovat prostě jak nejlíp to jde. Znovu děkuju za vaši krásnou podporu, která vlastně mě teďka namotivovala do toho, abych pracoval na této tvorbě, protože je to přeci jenom něco, čemu jsem obětoval celý svůj život a nemůžu to teďka jen tak z ničeho nic pustit. Přesně. Jo, najít si něco, prostě něco je to potřeba. Jo. Ono jako nejhorší je se v tom utápět. No, prostě tak i kdyby se měl člověk stát závislým na práci, tak je to asi jako lepší varianta než to druhý. Jo, prostě se zamknout, lock-in, jak se říká, a jedeme. Prosím, nahlašujte to starý originální video, nebo tam aspoň pište do komentářů, ať se lidi jdou podívat na kanál, na nejnovější video, kde je tohleto vyjádření k tomu, co se vlastně dělo, proč se stalo to, co se stalo, o čemž už nechci, aby se mluvilo, protože nechci si připomínat tohle období. Bylo to opravdu nepříjemný a byl jsem tak hluboko v depresích, jak už doufám nikdy v životě nebudu, nepřál bych to nikomu. Hlavně si uvědomit, že to nikdy nebude jenom dobrý, jo? Že vždycky to bude, aby se člověk z toho, když to půjde jako dolů, úplně jako nesesypal. Jo? To je to, co by si z toho měl hlavně vzít. Aby to originální video už nevytvářelo žádný další stres a opravdu směřovalo spíš k tomu a lidi věděli, že ze všeho se můžete v dnešní době vyhrabat. Že to je ta jediná správná cesta. A do komentářů můžete psát. Jo, tady už je jenom potom nějaký rozloučení. Hele, já jsem Ajka sledoval kdysi, pak už jakmile začali s tou Ivankou, jak už to nebylo pro mě tak jako zajímavý, jo, ta Austrálie a tyhle ty věci, ale něco jsem od něj jako viděl, budeme mu přát, ať se mu jako daří, ať se z toho nějakým způsobem dostane, ať si najde něco, co ho bude v životě jako naplňovat, protože říkám, já jsem z toho měl pocit, že prostě do té holky vložil úplně všechno a ono to nevyšlo, takže ať se teď zaměří na něco jiného, co je schopné jakoby ovlivnit, protože ty jako vztahy neovlivníš, prostě lidi neovlivníš, ovlivníš jenom svoji práci a svůj život a to bude ode mě všechno. Ajku, ty se drž a vy se mějte krásně a